Dobrý den, já jsem Pavel Štrunc. Mým hostem je Tomáš Poláček, redaktor magazínu Reporter. Tomáši, dobrý den, vítejte ve studiu. Děkuju za pozvání, Pavle, jak se máte? Mám se dobře. A to vypadá, že to bude nějaká možná analýza mé osoby, než vaše. Ne, jenom opravdu se máte dobře. Ne, mám se dobře, jsem trochu unavený, protože mám malý dítě. Jak starý? 7 týdnů. Ježíš, gratuluju. No, děkuju. Jak se jmenuje? Vašík. Vašík. No, po mém tátovi. Není to po Klausovi. Po Havlovi. Tak to jméno je tak krásný a je tak skvělý, že můžete říct, je to po prezidentovi, ale můžete taky říct, že to je po mém vlastním otci. No. Ale je to krásný český jméno. Já mám Apolenku a Bartoloměje. A jmenuju se Poláček. A tam je to Ol. To je zajímavý. To je hezký, že jo? A to jste chtěl třeba, od začátku? To jsme se ženou vybrali i kvůli té libozvučnosti. Bartoloměj. Musíte přemýšlet Poláček. Takhle, jako jak krásně zní Šárka Kašpárková. To je tak libozvučný, že musíte mít zákonitě krásný život a musíte být oblíbený u všech učitelek a tak. To je krásný. Takovýhle dítě nemůže nikdy dostat pětku. Tak hezky zabublá a Bartoloměj Poláček to taky tak hezky zabublá. Úplně vidím, že vaše děti už mají rovnou PhD. Pokud bude ten pedagog takhle schovývalý. To by museli být jenom po matce, protože já jsem opravdu velmi blbej. Na tom jsem založil vlastně, jenom to, že jsem s tou blbostí uměl pracovat, jsem založil svoji kariéru jako. Musí být, když je novinář trochu blbej, je to dobře? Já si myslím, že já jsem úplně jiný typ novináře, než je běžný. Jsou specialisti v novinařině na politiku, na ekonomiku, na sport a já jsem odborníkem na kraviny. Jsem se k tomu velmi brzo, já jsem začal pracovat v Mladé frontě před 19 lety a velmi brzo se ukázalo, že když je potřeba někam někoho poslat, aby se koupal na Silvestra ve Vltavě, nebo aby šel bydlet mezi Romy, nebo aby skákal s padákem, tak tam pošlou mě. Takže moje specializace byla dělat kraviny. Takže bohu, jestli se tomu dá říkat novinář vůbec pořádně. A vlastně, tak na to se ještě chci zeptat, protože třeba i sociální sítě, možná různý blogy změnil i pohled vlastně novinářů na ten svět, možná přišli o takový to, teď můžeme publikovat jenom my a vy si to čtěte a najednou to vlastně všichni můžou psát. Každý může být najednou novinář. Přemýšlel jste nad tím někdy? Vy jste měl vlastně jako třeba štěstí, že sociální sítě nebyly, protože vy jste psal ty velký rozhovory od roku 2002. Jestli se vlastně, když se kouknete zpátky, že to byla jako vlastně super doba, když nebyly ty sociální sítě a jsem ten fakt ten novinář, jako tu placku novinářskou. Měl jsem určitě obrovský štěstí. Pro mě zásadní v mý novinářské kariéře bylo asi to, že mě poslali v roce 2008 stopem na olympiádu do Pekingu. A pochybuju, že by se to stalo dneska. Dneska už tak velkorysí nejsou ty zaměstnavatelé. Takže vlastně mě dodnes některý lidi poznávají díky tomu. Je, ty jsi jel před 11 lety stopem do Pekingu. To by se dneska už asi nestalo. To štěstí jsi měl obrovský. Pracoval jsem v magazínu Mladý fronty v době, kdy se prodávalo 500 000 výtisků. A co jsem nalhávat? Jako, myslím, že mě to pomáhá dodnes. Zvlášť já mám spoustu faninek mezi ženama nad 70 let. A to je díky tomu. Když jim bylo 55, tak si mě oblíbili. Tu káru táhnou s vámi. Těch skoro 20 let teda. Mám je věrný. No, je ta věrnost důležitá pro novinařinu? Tak vy jste na začátku říkal, že jste atypický novinář, že se nespecializujete na politiku, sport, ekonomiku, takže je to téma. Nebo v čem je ten váš, ten jiný pohled? V čem je to jiný? Tak já jsem... Kromě teda těch kravin, jak jste říkal. Já jsem se vždycky snažil to vnímat i přes tu krásu toho slova. Nechci tvrdit, že jsem nějaký spisovatel, ale od malička jsem hrozně rád četl. A myslím, že v tomhle tom patřím mezi menšinu novinářů, který opravdu tu formu považují za stejně důležitou jako obsah. A myslím, že to se mi jako vyplatilo, že i díky tomu mám dodnes nějaký faninky. Že jsem opravdu se hodně páral s tím, jak to bude znít, jaký to bude mít rytmus, jako to bude mít melodii. Myslím, že se to vyplácí. Vždycky jsem říkal, že když nechci dělat novináře, tak by měl opravdu číst. Že ta krása toho jazyka je důležitá. Dneska to nevidíte? Ne, celý... Nebo jsme se trošku jako těma sociálníma sítěma, já se k tomu nechci se na to úplně upínat, ale přece jenom jistá zkratkovitost vlastně je v té dnešní době. Myslím, že to je pořád stejný. Vždycky tam najdete mezi novináři někoho, kdo strašně rád čte a kdo má smysl pro ten jazyk. A pak tam najdete podle mě většinu těch, kteří k tomu takhle nepřistupují, pro který je mnohem důležitější ten obsah. A opravdu často nevidí třeba to, co já vidím, že to drhne jazykově.
Já jsem na to takový trochu blázen, že opravdu po sobě takový rozhovor čtu ještě 10krát a opravdu mi záleží na tom, aby se neopakovaly slova, aby to hezky znělo, aby to byla jako taková písnička. Hmm. Tak to si myslím, že jako celkově pod Prahově si toho některý lidi všimli a že to mají možná rádi, že se jim to, že se jim to hezky čte. Ten styl prostě. A pak si myslím, že jsem vždycky byl docela jakoby drzej a že jsem se pokoušel tam dostat nějaký emoce. Když to šlo, tak srandu, ale vlastně postupem času tam přibýval možná i nějaký smutek. Že to zatím vždycky bylo. Že jsem nebyl nikdy takový ten neutrální člověk, ale že jsem do toho hodně promítal i ty své pocity. Sranda musí být? Když to řeknu takhle, lidově? No, takhle jsem to vždycky bral a chtěl bych to tak brát pořád. Samozřejmě, jak člověk stárne, tak začíná být vážnější. Ale vždycky jsem to bral tak, že musí být sranda za každou cenu a nějaký dobrodružství, že jo. Já jsem vlastně asi to nejzásadnější, co jsem v životě udělal, co jednou bude zazní na mém pohřbu, bylo to, že jsem projel planetu stopem. A to by se dalo projet taky tím stylem, že by člověk jenom jel vlastně, a to nemůžete, musíte jít vstříc s nějakým dobrodružství nebo nějaký srandě. Takže když nic nemáte, tak je potřeba, i když jste v Medellínu někde u Pavla Escobara, tak je potřeba jít prostě do té temné uličky a zakalit tam s někým a jít si pro nějaký dobrodružství. V lepším případě pro tu srandu a v horším pro nějaký průser, aby bylo o čem psát. A tohle já jsem se, myslím, nikdy nebál a doufám, že se toho nebudu bát ani do budoucna. Jít vstříc srandě. Ježišmarja, já myslím, že začnete mluvit o světlu vstříc, protože to je vždycky, když jedu kolem plzeňského hřbitova, tak tam je světlu vstříc, ale jak vás to napadí, taky řeči, na, jaká by měla být řeč na vašem pohřbu? Tak to byla nadsázka. No, ale jako pokud někdo tam rekapituloval můj život, tak myslím, že si vzpomene na to, že jsem byl ten debil, který projel autostopem planetu. Váš citát tady mám. Zajímavostí je, že, no to není citát, ono je, když vás časopis Reportér představuje, no možná se představujete vy sám, ale tohle mě zaujalo. Zajímavostí je, že 5% jeho respondentů, tedy vašich respondentů, do půl roku od vydání článku zemřelo a u reportáží, že si Tomáš většinou našel téma, při němž se nedal vyhnout konzumaci alkoholu. To mi říká moje žena vždycky, že asi 99% článek obsahuje nějaký alkohol. Tak dneska už to není pravda, ale měl jsem takovou sérii, kdy jsem za někým přišel a on umřel. Někdy to ale nebyla taková náhoda. Mě třeba měl rád Arnošt Lustig. Ano. Možná to bylo spojené s tím, že jsme byli narozený ve stejný den. Sice on byl asi o 80 let starší, ale... Ale jistě, tam najdeme svou ale bojku. Oba jsme byli 21. prosince. Možná proto si mě trochu oblíbil. A jednoho dne mi zavolal, jestli chci ještě udělat s ním poslední rozhovor, tak to bylo jasný, že to je fakt poslední rozhovor. Takže jsem přišel za Arnoštem Lustigem domů a už byl slabý jako moucha. A na to mám hezkou vzpomínku, kdy člověk si nepřipadá zbytečný. To je strašně důležitý, nepřipadat si zbytečný. A on na konci toho rozhovoru říkal, tak čau bejku, čau kurvo, tak já bylo vidět, že já se chystám umřít. A já jsem říkal, Arnošte, a nechtěl byste ještě něco? A on říkal, miloval jsem vždycky jahodový knedlíky v pařížský. A jsem říkal, a tam proto skočím. Tak jsem skočil do pařížský, do nějaké restaurace pro 3 knedlíky, on je snědl a asi o týden později byl mrtvý. A tak když o tom vyprávím, tak se vlastně... Což samozřejmě neznamená, že se stalo hned ty knedlíky s tím mají nějakou souvislost. Ne, myslím, že právě, poznámka redakce. Myslím, že právě bylo pro něj moc hezký moment, když si ještě dal ty knedlíky předtím, než umřel. On věděl, že umře. A takže vás si zavolal, protože věděl, že si dobře pokecáte, že napíšete dobrý odkaz. Že to je mnohem jednodušší, odkaz. Že jsem... Ne, to ne. Já myslím, že to je mnohem jednodušší, že jsem nevěděl, že umírá a že jsem mu o něco dřív napsal Arnošte, uděláme příští rozhovor. A jeho tak napadlo, dokud ještě měl poslední zbytky sil, tak říkal, tak tomu Poláčku ještě ten poslední rozhovor dám. Když jsem říkal, že od roku 2002 velké rozhovory děláte, taky velký rozhovor. No, mě vzali, velký po těch, rozhovor. Mě vzali po těch povodních, které byly v roce 2002, mě vzali do magazínu. S hodou okolností tam dělala šéfovou moje žena, se kterou dneska mám 2 děti. Takže vlastně já jsem měl v tomhle taky štěstí hrozně, že když byly povodně velký v roce 2002, tak tedy byla potřeba každá ruka, každá noha, takže mě poslali na nějaký docela exponovaný akci, že jsem lítal s vrtulníkem a po Karlíně jsme jezdili v záchranném člunu. A tehdejší šéf, což byl Pavel Šafr, tehdejší šéf si všiml, že ty články asi nejsou úplně špatný, tak mě nabídl tu možnost pracovat v tom magáči. Jenom tehdy já jsem měl pověst hroznýho anarchisty, takže říkal, jsi tam na zkoušku, nesmí tam být nic o Che Guevarovi a tak dále, ale to už byla přesně ta doba, kdy já už jsem přestal být anarchistou. No ale řekněte, takže... no pardon, no. Už byla anarchie, už odcházela trochu. No. Povodně to spláchli. Řekněte mi, Tomáši, vztahy mezi novináři,
Pozorujete, že se za tu dobu, co děláte vaši práci, změnili? Teď to myslím, byli tady... Vy jste totiž psal o aktivismu určitých novinářů, nebo části novinářské obce. Prostě, že i část novinářů, kteří jsou aktivističtí, vy jste se jich prostě z redakce zbavil. To platí pořád? No já jsem možná přecitlivělej, ale mě to hrozně vadí, když cítím takový bojovný aktivismus, který až hraničí s nějakou nesnášenlivostí. Já jak říkám, já nejsem odborník na politiku, ale vlastně vždycky, když slyším třeba sprostý nadávky na nějaký politiky, dejme tomu na Zemana nebo na Václava Klauze, tak je mi to vždycky strašně líto. A samozřejmě, že od značné části novinářů to jako slyšíte tady to. A vy cítíte tam tu nenávist a ten aktivismus. A to je mi vždycky líto. Jsem z toho smutný. Co jim říkáte? Já vím, že nejste odborník na politiku, ale já vlastně... Víte, já... V dnešní situaci, kdo je? Já neříkám nic. Já se možná snažím mít jakoby trochu příkladem tím, že někomu za jeho názor nenadávám. Jo, kdo mě zná, tak ví, že třeba, ačkoliv já sám inklinuju spíš k pravici, takže můj nejlepší kamarád je ze strany zelených a tak. A snažím se pak nikomu nenadávat, nebýt na nikoho zlej a nepovažovat nikoho jako za nějakou svini. Takže možná tím vlastním příkladem, ale jinak se snažím ve 40 letech spíš držet hubu a krok. Protože zase nemůžete moc provokovat přece v této sociální bublině. Já mám ještě hrozný štěstí, že pracuji v Reportérovi. A Reportér je v tomhle tom velmi mírumilovný. Zvlášť. Já jsem šel do Reportéra, mě lidi často pláceli po zádech. Ty jsi hrdina, že jsi odešel v tu chvíli, kdy to koupil Andrej Babiš. Mm. A to byl omyl. Andrej Babiš by určitě nezasahoval do mý práce, do mých rozhovorů a do mých kravin typu stopování. Já jsem odešel, protože jsem věděl, že nejlepší šéf a nejlepší novinář v zemi se jmenuje Robert Čásenský. Takže tam u nás v redakci ta atmosféra je v tomhle tom taková mírná. Takže když se, promiňte, když se dostane na přetřes někde v hospodě Babiš, Zeman, demonstrace na Letné, jak jsi tam mohl být, jak můžeš dělat pro tohle médium, proč jsi neodešel včas? Tam já jsem vlastně původně mířil tu otázku, že mě to trochu přijde vyhrocené, ty vztahy. Že se někdy i ty lidi jako kádrují, místo toho, aby se jako nějakým způsobem semkli a dělali to, co ti novináři, aspoň ti političtí, mají dělat. Prostě kontrolovat politiky. Mně to přijde taky smutný a vyhrocený. Když jsem mluví o Zemanovi, tak já vlastně nikdy nemůžu zapomenout na to, že to je jako starý pán a že to je tatínek třeba a tak dále, jo. Takže když někdo v mém okolí řekne, že to je ovar, anebo když u někoho vidím, že opravdu si přeje, aby se mu zhoršovalo zdraví, tak je to pro mě naprosto nepochopitelná situace. Když někdo sprostě nadává a uráží Václava Klauze, pro mě to je těžký, nepochopitelný. A nejhorší je, že tohle to jako řeknete, tak rázem se v očích mnoha lidí stanete jejich fanoušky. Což třeba, já přiznávám, že jako Václava Klauze já si fakt vážím. Ale třeba u Miloše Zemana já nejsem jeho fanouškem. Jenom tohle ten mírumilovný postoj doopravdy stačí k tomu, abyste se rázem stala Zemanovcem. A přitom já nikdy nezapomenu na to, když umřel Havel, že já jsem se normálně rozbrečel. Dneska je takových lidí hrozně málo, který jsou schopní najít si nějaký pozitiva a nenadávat všem třem těmhle prezidentům třeba. A pro mě je to těžký pochopit, protože já jsem si opravdu vážil Václava Havla a stejně tak jsem si vážil Václava Klauze a stejně tak nebudu nikdy prostě nadávat Miloši Zemanovi. Myslím, že se to nehodí. Musím prostě přiznat, že když se objevily články nebo komentáře, zdali pan prezident má nohu, či nikoliv. Mě z toho bolí hlava. Mě je z toho fakt strašně zle. A je to pro mě nepříjemný a vlastně mám takový pocit, že vlastně nechci být často součástí této podoby, té žurnalistické branže. Připadá mi to nelidský a necitlivý. Já vycházím z toho, že žijeme v super době a v super zemi od roku 89. A že jednou, až se na to podívají naše děti, tak doopravdy nebudou nadávat ani Havlovi, ani Klauzovi, ani Zemanovi. Spíš myslím ocenějí jejich hrozně... Takže se umí hůř. Ježišmarja. Ne, ale ocení to, že to byli demokratický politici. Za období jejich funkcí ta země byla jakoby asi na vrcholu historickým, dosavadním.
to beru jako takový základ toho svého uvažování a důvod, proč nebudu nikdy já takovým lidem nadávat. Jste napsal jeden zajímavý status na Facebook ohledně demonstrace právě na Letné. Věřím, že to dnes bude pěkný, ale podobný demonstrace by asi neměl navštěvovat zpátečník, který například volí pravici, váží si Václava Klause, nepřeje nic zlýho Miloši Zemanovi, roku 2015 nerozuměl jednání Angely Merkelové, roku 2016 chápal voliče Donalda Trumpa, nepovažuje Rusko za úhlavní nepřítele. Jste skoro v těch, on to ještě pokračuje, ale v těch pěti větách, nebo v těch pěti bodech jste se dotkl bodů, které tu novinářskou obec totálně, ale totálně rozkmotřili a úplně dělí. Vytkl vám někdo ten status? Já už ty komentáře radši nečtu. To víte, že se tam objeví někdo, kdo je kvůli tomu nepříjemný nebo protivný. Ale ta úvaha je úplně jednoduchá. Já si myslím, že takový člověk, o kterém my mluvíme, by tam ani neměl jít, protože vlastně by tam nebyl dobře přijatý. Myslím, že my oba to známe, že vlastně v naší sociální bublině, když jste zastáncem těchto názorů, kdybyste byl, tak se na vás lidi budou dívat jako na úplného blázna. Takže byste tam vlastně nebyl úplně vřele přijatý v té skupině, tom jádru těch demonstrantů, dejme tomu. No. Jak se díváte třeba na takovou tu novinářskou snahu na nezávislost? Není to něco jako fikce? Není to lépe přiznat, jako je to ve Francii, v Británii, kdy prostě píšete pro pravicové noviny, levicové noviny, ale jste frajer a dokážete jako pravičák skritizovat prostě pravici. A tady ten neustálý hon za nezávislost, jestli vám to nikdy nepřijde přes příliš. Ale nechci vám jako vkládat úplně slova do úst. Mě by u těch politických novinářů opravdu velmi vyhovovalo, kdybych si nebyl dopředu jistý tím, jakou pozici zastávají. A to v té době sociálních sítí mám u málo koho. Myslím, že u většiny lidí dokážu dopředu odhadnout, jaký pozici zastává. Hrozně rád bych četl takový pro mě překvapivý, záhadný komentáře a analýzy. Jako víc nějakých jinotajů, tedy, jo? Ne. Jako víc překvapení. Jako hrozně mě vlastně baví poslouchat jiný názory, nečekaný názory. To je třeba i důvod, proč si myslím, že by lidi měli naslouchat pozorně i když vezmeme jádro těch lidí, kteří demonstrují dneska třeba, tak se asi shodneme na tom, že většina z nich nemá pozitivní vztah k tomu Klausovi nebo k tomu Zemanovi. Ale stejně myslím, že je strašně zajímavý tyhle dva lidi poslouchat. Protože hloupí nejsou a i když říkají něco, s čím my úplně nesouhlasíme, tak to může být důležitý vlastně slyšet ten druhý úhel pohledu. A my se ho nesmíme zbavovat. My nesmíme chtít poslouchat jenom to, co se nám líbí a co je nám příjemný. Vy úplně jako mluvíte o tématu, které mi přijde úplně přirozené, jako zvlášť pro novináře, poslouchat tu druhou stranu. Nedávno tady byl Oskar Krejčí, což je bývalý poradce Ladislava Adamce, komunistického premiéra. A on mluvil o třech významných politicích, Václavu Havlovi, Klausovi, Miloši Zemanovi. A i on říkal, že četl Havla. Oskar Krejčí, marxista, komunista, četl Havla. Je to... Chybí nám něco? Přestali jsme se věnovat těm oponentům, nebo část žurnalistiky se přestala věnovat těm oponentům? Já nevím. Nějaká zacyklení v sociálních bublinách? Já nechci zase všechno házet úplně na sociální sítě, ale... Určitě je tam zacyklení v sociálních bublinách. Určitě si myslím, že se projevuje jako jistá žlučovitost mnohem víc, než v době, kdy nebyly sociální sítě. A ještě já možná fakt tu výhodu, že jsem si to bouřlivý období, kdy jsem protestoval, prožil fakt v době toho dospívání, kdy jsem byl obrovským pankáčem a anarchistou. A to mě možná pomohlo k tomu, že dneska necítím chuť být extrémista a mít na něco extrémní názory. Možná mi pomohlo trochu i cestování. Já jsem díky tomu stopování se dostal několikrát do Ruska. A po mně nikdo nemůže dneska chtít, abych řekl, že Rusáci jsou hrozný a tak dále. Ne, jako já si myslím, že to pochopí každý, kdo v Rusku stráví víc než 2 týdny, pokud možno ještě mimo Moskvu, že ten národ je pozoruhodnej, nám blízký a že si nezaslouží takovou tu rusofobii, která je tady často cítit.
nevím, jestli to někdo zaznamenal, ale když se bavíte právě v hospodě se svýma vrstevníkama, kamarádama, ze stejné sociální skupiny, tak po pár pivech z nich vyleze takový to, jako všechny mám rád, ale ty Rusáci mě serou. A to je pro mě se vždycky otevírá kudla v kapse. A já strašně toužím po tom, aby existovala nějaká levná aerolinka Praha-Irkutsk. A aby 10 000 mladých Čechů vyrazili na 14 dnů na dovolenou do Ruska. A aby z nich ta rusofobie, která v nich podle mě je, aby z nich zmizela. Aby věděli, že je to všechno mnohem komplikovanější, celý problém Ruska. Takže to je jeden takže z těch příkladů. Ten, jako by řekl Putin, porušování lidských práv, tak, což je narrativ, který tady ve většině, ale obíhá přece ve velké části českých médií. Já nejsem žádný velký odborník, já jsem jenom turista, který tam strávil třeba 6 týdnů života, ale můžu tomu říct jenom možná to, že jako v Severní Koreji si v Rusku skutečně nepřipadáte. Že když jste u Bajkalského jezera nebo dokonce v Jakutsku a bavíte se se svýma vrstevníkama, tak vás až překvapí, jak ty lidi k vám mají hrozně kulturně, lidsky blízko. Je potřeba tam jet a tohle to pochopit. Co jste si z těch cest odnesl? To je možná strašně klišé otázka, ale jak vás tak poslouchám, a co typujete? Všude dobře, doma nejlíp, všude jsou stejný lidi. Určitě jsem si odnesl to, co jsi řekl, platí oboje dvoje. Určitě jsem si odnesl to, že mám rád lidi a absolutně nerozlišuju nějaký rasy. To jsem měl v sobě ale vždycky, že absolutně nerozlišuju nějaký rasy nebo náboženství. Ale to, co jsi řekl jako první, je to nejdůležitější. Odnesl jsem si to, že ačkoliv jsem vyrůstal jako pankáč a anarchista, tak dneska je ze mě vlastně člověk, který miluje Českou republiku. A já celý život s ním o tom, že jednou budu mít chalupu. A já už vím, že na té chalupě vstyčím velký stožár a tam pověsím českou vlajku. Ze mě to udělalo fakt velkého vlastence. A budu navždy opakovat a tvrdit, že žijeme ve fantastické zemi a že jsme skvělý národ. A že to je velký štěstí, že žijeme tady. Souhlasím. To podepíšu. A řekněte mi, je řada lidí, kteří, nebo řada studentů, kteří můžou i díky třeba Erasmu opustit tuto zemi a vrátit se sem. A někdy u nich ten stejný pocit nemám. Jak je to možné? A nebo je to nějaká moje osobní zkušenost? Protože vy jste k tomu došel, říkal ke 40, že fakt jako tady je prostě dobře. Já myslím, že v tom hraje velkou roli i stárnutí. Že člověk si uvědomuje své kořeny. A najednou si čím dál tím víc uvědomuje, že sem patří. Je to přece jenom zem mý babičky a mýho dědy. A udělali tady spoustu práce. A jejich rodiče taky. To si člověk neuvědomí v 25. Já si dokonce myslím doopravdy, že lidi do 30 let mají naprostý právo na nějaký extrémní názory a na demonstrování. Že tohleto všechno přijde tím stárnutím. A že vlastně smutný je, když někdo má extrémní názory a je schopný žlučovit těch nadávek v 45 nebo v 50. To mě připadá smutný. Lidem v 25 letech to samozřejmě odpouštím, protože jsem se choval ve 20 letech úplně stejně. Byl jsem velký radikál a extremista. A nevážil jsem si třeba toho, kde žiju. A žádný kořeny jsem pořádně necítil. Když se, protože jeden z těch bodů, který jste napsal ten Facebook, nerozuměl Angele Merkelové v roce 2015. Takže chápete třeba... A vy říkáte, že to jsem já. Já tam mluvím o někom. Já tam mluvím o někom jako... O někom, dobře. O někom. Imaginární člověk, který nepochopil jednání Angely Merkelové. Když se podíváme dnes na mladou německou kapitánku, která svoji loď s migranty i přes zákaz přistála u břehů Itálie. Prostě to chápete. Je to prostě mládí. Protože vy jste cestoval po světě a jedna z těch migrační krize byl jeden z těch bodů, které mimochodem také dělily ty redakce. Dělilo ty lidi mezi sebou. Přijímat, nepřijímat, kolik, kde je ta kvota, kultura, to byla... historie, prostě takový koktejl vzniknul. Pro mě to byl velký šok. Já jsem tehdy přijel vlastně z první části své cesty kolem světa a v té mý sociální bublině. Já se hodně třeba stýkám s umělcema, že jo? Já dělám často rozhovory s umělcema a tak. Tehdy byla taková nálada, to byl srpen, září 2015, kdy opravdu se tleskalo tomu, že sem proudí ty uprchlíci. A to jsem byl doopravdy v šoku, protože já jsem velmi tolerantní.
mám muslimy rád, ale říkal jsem si, tak tohle je ale strašný problém. A je to hlavně strašný problém nejen pro mě, ale pro moje děti. Takhle to nejde. Ale ten šok pokračuje v tom, že vlastně najednou se bojíte tenhle ten názor říkat, protože ty lidi, vlastně, který v té době velmi souhlasili s tím, jak se chovala paní kancléřka Merklová, tak v tu chvíli vás zařadili do nějaké škatulky xenofoba třeba. Což mě připadá velmi zábavný, protože v mém případě, protože já jsem doopravdy celý svůj dospělý život cestoval a vlastně jsem něco v životě dokázal, tak jsem myslím dokázal lidem, že se nemají bát cestovat mezi lidi jiných ras, jiných náboženství. Nikdy jsem v sobě neměl ani zrnko, s jednou výjimkou, ani zrnko jakýhokoliv rasismu a nebo xenofobie. Takže tohle to mě přišlo takový smutný. To jsou takové věci, které vás dělají možná smutnějším a smutnějším, když najednou je považovaný za extrémistu člověk, který ale zastává úplně střední názory. Názory, prosím vás, tenhle problém je velmi černobílej a velmi složitý. A to stačí někdy u skupinky vlastně jeho přátel a jeho sociální bubliny. To stačí k tomu, aby byl považovaný za nějakého xenofoba. To je hrozný. To je vlastně situace, která vás postupně donutí k tomu, abyste si radši dával pozor na pusu a abyste radši ty svoje názory moc neventiloval, protože to není moc příjemný, když někdo se na vás tváří jako na Zemanovce, jenom proto, že neříkáte, že to je ovar. Když se na vás někdo dívá jako na xenofoba, jenom proto, že vám připadá, že Angela Merkelová tehdy nezvolila správnou politiku. Když vás někdo označí za Putinovce, jenom proto, že říkáte, ty problémy jsou mnohem složitější a Rusko je potřeba pořádně poznat. Asi poslední věc. Ještě k té novinařině. Slouží novinařina něco jako štít, že se člověk cítí takový nedotknutelný? Já vám dám takový jeden příklad. Já říkám dopředu, že vůbec ne, myslím. Vůbec ne. A povídejte. No, Dan Harris, což je novinář z ABC, on měl panickou ataku ve vysílání. Úplně se zhroutil a o tom svém příběhu napsal knížku. O tom, jak se stal reportérem. A on tam právě líčí, že kdykoliv byl někde v Afghánistánu, v nějaké válečné oblasti, jakmile měl mikrofon, tak se cítil, že má kolem sebe neprůstřelnou vestu, že je nezničitelný. Tak jenom no, ta poslední věc na vás. Jestli ta novinařina pro vás někdy je takový ten krůnýř. Já myslím, že to neplatí jenom o novinařině. To platí vlastně o každém zaměstnání. Vy se můžete hroutit, ale potom jde herec na jeviště, anebo nevím, zedník jde na stavbu a musí se přestat hroutit. Takže tohle platí i o panu Harrisovi, protože v tu chvíli prostě musel pracovat. To je takhle jednoduchý. Já třeba nevím, kolik jsme tady spolu strávili času, jestli 15 minut. Ale když, 30 zhruba. No, ale dokud jsem přišel, tak mě dneska bolí oko a tak. Tak jsem byl takový jako nejistý, rozpačitý. A vlastně v tuhle chvíli jsem věděl, že na oko musím zapomenout a že musím vás poslouchat a bavit se s váma. Takže jsem zažil v menší míře úplně to samý. Že jsem zapomněl na nějaký to, že mě padá pravý horní víčko a že musím odpoledne na bulovku. A soustředil jsem se vyloženě na naše povídání. A to myslím, že platí u každého zaměstnání. Tak to je skvělý. Tak díky moc, že jste se soustředil. Já děkuju vám za pozvání. Díky moc, Tomáši, děkuju. Mějte se.